Tak, a jdem se pojít na další včeličky. Tak, tady vidím zase nějakého toho trubce. Bude vysvobozen. A protože tohle už nebyl oddělek, tak na první pohled vidím, že tady už medníku toho je víc. Medník je plně využíván, jak je vidět, už pohledem z vrchu. Tak se na něho podíváme. Jo, ježiškota. No, valijou holky, valijou. Musím se pát, co vlastně sbírají, vlastně to budou fakt ovocný stromy. Protože řepku tady poblíž nemám. No. Jo. Takže. Jo, to je krásná vůně. Ježiš, to je vůně. Teda. Tohle opravdu to přeju ucítit každému tohle. To fakt za to stojí. Fakt jo. Všichni, kdo nevčelaříte, běžte normálně někde ke včelařovi, ať vám otevře úl teďka. No to je něco překrásného. No to je prostě vůně všech vůní. A tady máme plod. Já jsem sem dával plodový, takže je to klidně možné. Právě naláká líp. Zavřený plod. A tím, že jsou zavřený očka, ty včely v podstatě musí jít dolů, tak by teoreticky neměli ani narazit matečníky, jo? Oni, když by zůstali otevřený očka a ty včely lítali očkama, tak by se vám fakt mohlo stát, že narazijou matečníky. Oni někdy narazijou i tak, ale ve většině případů ne, protože chodijou dolů, že jo? Chodijou za tou matkou a ten feromon dostávají. Kolik jsem se těch plodových dál, ani nevím. Tady už je druhý. No, tady už je to vylíhlý. Ještě na krajích tam něco je. Jo, jo. No, tohle budou hodně silný včely. Podívám se na ten spodek a pokud tam opravdu bude hodně plodu, tak tady to je apelace na přidání nástavku. No. A už je taky. Na krajích už je med a už se to líhne. Byl myslím třetí. Ne? Tak. Myslím, že nějak zaseklo. Co vidět, jo, ještě tady je člověče. No? Tady je teda. Já jsem vysunul plodu dost. No. Trubčina se mě sem nepodařila, takže je to dobrý, tady moc není. Tady už budou asi zásoby, jo, tady už jsou zásoby a ještě tady je, a je tady trubčina, koukám. Takže tady budu muset pak vysvobodit trubce. Ale tohle už je těžký, tady už je, no, teda na to, že tam tolik plodu, tak je tam i dost medu. Tak, tady ten, co jsem tam dal. Jo, tady už je zásoby. Takže to složíme, dáme medník bokem, tam se to všechno vylíhne, to je před vylíhnutím. Takže s tím budeme muset počítat. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 5 rámků jsem se dal plodových. Takže tady budeme muset počítat s tím, že opravdu bude potřeba hodně místa. Tak, jdeme se pár dál, tady vidíte, že tady jsou trubci, no bohužel, když se přesune trubčí rámek, tak tam prostě trubci jsou. No. Jak říkám, ono tomu na jaře nejde moc zabránit, takže trubce vysvobodíme. Šup. A jdem se pát, co tady holky vyvádil. Nahoře je čeká minimálně obsednutých 15 rámků z toho, co tam je. Tak, tady teprve začínají na stavebním. Tady ho mají postavené celé, to je celá mezistěna, ale. Že tam bude nějaké nebezpečí, že tam lezem. A jdem se podívat. Patrně je to postavené všecko, takže čekám, že tady bude matka. Trubčina.
trubčina a už jsou tam jajca či vajíčka. Cítím takový divný buk. Vzpomínám, to už jsem kdysi cítil, tady někdy kvete pohanka, že by. Nevím. Horní voněl krásně, tady už je to jiná vůně. No. Postaveno, všecko postavili. Ještě uvidíme ten spodní nástavek, jestli jsem si ho předpřipravil, anebo jestli už tam je něco, když tak je pěkně roztáhneme na oba. Teď už si to můžeme dovolit. Zásoby, ta matka bude asi dole. A tady je, už uvidím. Matku už vidím. Krásná teda. No ty seš teda. Koťátko, tak pojď, ať ti neublížíme. Pojď. Tak. Opatrně, máš to vymity. Aby nebyl cítit feromon matky před tebou. Radši trpělivě počkat, až vyleze. Tak, ať si neskřipne zadeček. Tak. Já vím, že s tebou jsou holky nemocný. Že jsem tě takhle uzavřel, nedá se nic dělat. Takhle tě zase nezraním. No. Taky si tak vykládáte u včelaka. Divný, že? No. A vím. Tak, ukaž. No jasný, tady už půjde plot. Tady jsme chytli matku, tam byly vajíčka. A tady už půjde plot. Takže už teďka vím, že budu posouvat zase rámky do středu. Tady ten dám do středu tady. Ale nejdřív se pán dolů, no, tady je plodu. Tady je vidět, jak ty včely i sami se držou pod jiným plodem, jo? Protože tady v tom medníku byl vlastně plod taky tady. Takže oni se držou, ona vytváří plodiště tak jako do toho vajíčka nad sebou. Když tam byla mateřin mřiška, ona ví, že tam je plod. Tak, tady je všude plod. No a je to plný ten nástavek, jo? To je přesně to, kdy ta matka. Jo, tady mají teda trubčiny. To je těžký celkem. To bude taky trubčina asi z druhé strany. Ten krajní, to byl stavební danej. Kaš. No jasně, to je všecko trubec postavený. Vystavený. Tak, já to teď dám bokem, opravám se, co je dole a pak se rozhodnu, co s tím dál. No, tak, tady je vidět, že síla těch včel už je to táhne dolů. Jo, tady už to stavěl a já jim ještě pomůžu, protože já z vrchu to plodiště roztáhnu. Jo, tady už pravděpodobně, ukáž. No, tady už jsou i vajíčka, tady už oni stavěl, ona hned klade. Takže se drží pod tím plodem, jak je vidět. Prostor na stavbu mají dostatečný, takže to zase nebudu až tak řešit. Nechám jim tady stavební a tady ten krajní, co si udělali. Tady ten postavený nechám taky. No. A tady se jdu pojat nahoru. A tady z vrchu vemu nějaký plodovej. Tady už byli sami plodoví. Tak ho vytáhnu a vložím ho dolů. Tak, a protože tady nechávám dva, ty jsem nechali dole, které už sami začali stavět. Jo. Tak tady nechám zase ty dva, tady dole. Tady oni už stavěl, oni už se tady sami rozšířili. Ale tady vemu ten postavený plně a zakladený z vrchu. Tak. A dám ho dolů. Aby to bylo to plodiště prostě nad sebou, jo. Drže to nad sebou. Tak. Tady to už stavěl sami, to jim tady nechám. Tam už byly i vajíčka v tom jednom. Takže tohle už začali sami, to jsem dodal. Tady jsem nechal jeden rozestavěný. No. Tady jim do toho odebraného plodového vložím mezi stěnu nepostavenou. K ní přiložím tady ten plodovej. Tak. Tady vemu, tady zaberu. Ten je taky plodovej.
a vložím ho tady vedle té rozestavěné mezi stěny. Jo? Takže on je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 je plodový. 1, 2, 3, 4, tady vložím mezi stěnu. Oni už tady začínají už aj stavět. Ze spoda, tam už stavili všecku. Tak, přiložím ten plodový. 1, 2, 3, 4, 5, 6, čili 6 rámků takhle nad sebou. S plodovýma tady ještě jeden, co tady? Jo, tady je. Tady už taky se roztáhla. Tak. No, a tohle to už nechám. Jo, chtěl jsem to prohodit, ale nechám to. Stavek, stavba, nechám to. Jo? Ona už tady sice měla část zakladenýho a byla dole. A on tam stavěl pomalu asi na její gusto. Takže to nechala být. Ale zakladla tam a já jí teď pomůžu, jo, tam víc nalákám. Čili to plodiště takhle roztáhnu dolů. Jo? A ty včely tam stáhnu celý. Tak. Šup. Tak se mi to líbí. Jo, pustíme matku, protože už má dost plodu i tady dole, tak ona už je to otevřený, se bude stejně držet. Ona pak bude teď už přelízat. Tak. Jak se to vylíhne v medníku, tak stejně potřebuje 15 rámků, takže jenom z toho, co má v medníku, nepočítám, co má tady dole. Tak holka dolů, ale ne nahoru. No, ukazuješ se nám ze všech stran. Pěkně, jsi krásná, ale dolů. Tak, šikovná holka, šikovná. Tak, a je tam. Sklepneme včeličky. Tak. No. Pořád mě mezi tím vyhasil asi. Stáhneme dolů. Tak tam můžeme přiložit ten nastavek. Tak, holky. Sice to skoro nehoří, ale reagovat byste mohli. Tak. Tak, mateřím břiška, no a přiložím ten vrchní nastavek, který mám ten plot. Čili v podstatě ta matka opravdu v této chvíli má krásně založeno, rozkladeno. Jak se to vylíhne, tak to bude úplně super. To bude v podstatě za chvilku plný po vylíhnutí medu. A dole to bude postavený. Pak už budu v podstatě přidávat jenom medníky, jo? Budu to řešit tak, že budu odebírat starý souše, se snažit dávat nahoru do nového nástavku, který přidám a nahrazovat už mezi stěnama a aby to stavěli, čili v podstatě do zimy budu mít minimum starých souší. Pokud tam nějaký starší budou, tak budou opravdu maximálně ten druhý rok, ale letos teda to vypadá pěkně, tak bude dál, tak je to super, jo? Takhle se snažím vnout. A přitom, jak vidíte, med tam je. Jo? Blbý je, když přijde blbý počasí, tak samozřejmě, když budou týden zavřený fule, tak oni to, co nazbírali za ten týden, tak ten plot všecko, jak se vylihne, tak to zmizne. Čili s tím je potřeba počítat. No, takhle toho v přírodě funguje. Tak, medník přiložen. Tady ty včelky sklepnu před to, ne do úlu, protože tam jsou i trubci. Tady je mateřím břiška, tak je tam nechci zavírat. Tak. No a jinak podotýkám, už je otevřený jenom česno. Česno je celý volný v této chvíli, ale nechávám tam, a to je takovými specifikum, já tam nechávám tu mřížku, jo? Ale je celý volný, ale nechávám tam mřížku. Já ho oddělám, jak se to začne ve chvíli líhnout a jak budu dávat další mední, tak už ho oddělám, jo? Že tam bude už frkot. Ale v této chvíli zatím to tam nechávám, protože takový ty jarný, hladový sršní a podobně se mi tam nedostanou, jo? A jak budou, teď už jsou dosilný, možná kdybych to udělal, tak už se vůbec nic neděje, jo? Každopádně tam není žádná vložka, je to opravdu celý volný, jo? A očka jsou zavřeny. Tak, přikryjeme a myslím si, že počítám, dávám tomu týden, maximálně 10 dní a půjde další medník, pokud bude počasí.